Ahoj, vítáme vás u dalšího videa na Fitness 007. Tentokrát si s Petrem dáme zase takové klasické otázky a odpovědi. Strava a hubnutí. UNA. Jsem ještě, než začal točit, jak jsi nevěděl, co to je. Ty máš vždycky, já jsem se všiml, že ty zkrátky občas je to jako mimo tebe, že si máš problém no. definovat, co to je vlastně. Ne, když jsem slyšel poprvé tu do list, tak jsem málem vrhnul. Jo. Ty si i makrati dělali problém. Mati. Jo, jo, jo. Já mám prostě rád klasickou češtinu. Vlastně, no. Dobře, hele, půjdeme na to. Must have. Jo. Mám rád <laughs> klasickou češtinu. Must have, tak jdem na ty otázky. Máme uh, máme stravou odnutí, ty jsi říkal, a je máme jaro, takže to bude. Béďo stavej. No, Béďo stavej klasika. Tak ale začneme. Máme tady deset otázek. Myslím, že dokážeme zvládnout do hodiny, ne? Hele, Béťo, první. Je velký problém, pokud jim pořád stejné množství jídla. Jo, dál. <laughs> to, říkal jsi do hodiny, tak to na blbou otázku. Ne, do pěti minut. No, prostě ano, je, je, to problém samozřejmě. A to proč? Je to, tak... jako jeden den... Já bych pravdu řekl, teď jako hledám smysl v otázce. No já ti ho přesně řeknu. To, to je přesně otázka klasických kronických, dietáře, pro kterýho ta váha je ten základní nástroj k hubnutí. A teď nemyslím, ta, no, vás samozřejmě ta váha, na který stojí, ale ta kuchyňská váha. To znamená v případě chronického dieta, že oni opravdu jsou schopní dokrajovat i jabka. Na přesně, mm -hmm. když jim řekneš 150 gramů jabka, tak jsem zažil lidi, kteří to fakt dokrájeli na těch 150 gramů. Zbytek snědli buď děti, manžel, papoušek, nebo to šlo do koše. Jo? Takže takže za mě tohle to je jedna z těch největších pakáren, toto po, nepochopení toho, že stejně to tělo má každý den trošku jinou spotřebu. Takže rozhodně teda tím pádem nemusí jo. mít ten příjem každý den úplně stejný. Teď jsem tě pochopil. Jo, tak. Už vím, kde je úrazu. Jo, tak tohle je problém, to už je trochu ale psychický problém. Uh, no, ale ono většina těch věcí je psychický problém. Takže ne, jako samozřejmě. Způsobem. Tím jako nechci urazit, tak to prostě je, lidi. No, je, jsou je. Až je. moc fixovaný na určitý detail, zbyteč A tím kolikrát se spíš do těch problémů? na závislosti potom. Dobře, tak přejdeme. Znám. Znáš. Mm -hmm. Kdyby někdo chtěl, to znám. <laughs> na všechno nám třeba specialistů. To už říkal terasky v Černých baronech. <laughs> Jaký máš názor na vnitřnosti? Měl by být součástí jídelníčku? Ano. Přiměřené množství a v dobré kvalitě. Nikdo má velký problém jako s tím, Přímo od no tak ať to nejí, jestli má problém, Ale tak ať to nejí, že A někdo to zase nazývá až jako super potravinami. A tak jako je to, je to, jako je to nabitý je. živinama, ano, jako určitě třeba víc, jako játra obsahují třeba určitě víc, třeba stopových prvků než červený maso, třeba, když už určitě. jsme u toho, takže... Takže já jenom zase na druhou stranu vím, že potřebuju mít spíš játra já rychle rostoucích zvířat a ne, který tady žili 10 let, tak a prostě játra jsou i centrum detoxikace že, těla. Takže potřebuji spíš ty játra od zvířete, který bylo mladý a který narostlo poměrně rychle. Ale vždycky to bylo už kdysi dávno v minulosti, že to, ty vnitřnosti byly možná víc než, než to klasické maso. To mě napadá, ty jsi začínal v té éře, z těch počátků suplementů, jet si tablety játrové? Uh, myslím to, si, to, že to. jsem jednou měl ty, ty, beef flavors, že jo, tedy mám na tu češtinu hovětá ta hově, to jatro, jak říkal Mereček v básnících, takže ta játra sušená. Uh, všichni jsme si mysleli, že, že jsou to rozložený játra až na aminokyseliny, kulovým to byly sušený játra, že upravený, ale jedli jsme to. Samozřejmě, že jsme to jedli, měli jsme to jako součást suplementace. To za stolik nebylo v té době, to byly no. asi dvě firmy, které to vozily, to bylo to Megapro a Vitalife. A, a, Ultimate pak dělal nutrešen. no. ale nevím, to už nebo novější. Univerzál ne. měl taky nějaký, takže jako ano, objevovalo se to. Univerzál Nutrish, ne Ultimate. Ano. No. No, dobře. No, my to že... dáme dohromady. Já dám tu historii, ty dáš tu současnost <laughs> a máme to. Uh, takže on za mě určitě taky vnitřnosti hodná věc, ale zase nedělat to se z toho asi každodenní úplně. No, samozřejmě, samozřejmě. Já u těch jater může právě, jak zmiňuješ, ta toxicita, jako nikdo se toho bojí, právě protože to je detoxikační orgán. Ale když. Ale má to zvíře než jde na ty jatka, tak by mělo mít jako určitou nějakou dobu, kdy by se vlastně to, že jinak, ve chvíli, kdy to zvíře užívá antibiotika tak nemůže, a užívá je, tak v ten moment nemůže jít okamžitě na jatka. Musí tam být nějaká určitá doba do té doby, než se to v úvodzovkách mm -hmm. čistí. I ta, ta, ta rezidua, zvlášť v dnešní době, vlastně rezistence vůči antibiotikum je tohleto žádoucí. Takže já zase na druhou ty hysterie, že ty zvířata jsou stabilně krmený antibiotikama, tak jako úplně ne zcela chápu, ale za nás, třeba když já jsem studoval, tak jako jsme se učili, že v krmných směsích třeba pro drůbež byly preventivně antibiotika, aby ty zvířata neonemocněly, což samozřejmě dneska už se nesmí. Ale oni ji víc přibírali a tak, takže. Dobře. Takže ne všechno, co bylo v minulosti, bylo vždycky dobře. Bacha na to. <laughs> tak, ale tady docela bych řekl moderní otázka. Jedlý hmyz jako zdroj proteinu. Jaký na to máš názor? No, jsem velmi rozpolcen v tomto, e, protože je tady celá řada argumentů pro a proti. A ty proti mi přijdou docela tak zásadní, že vlastně asi jako úplně nejsem příznivcem toho teď zařadit nějaký velkovýrobně produkovaný, nějaký velkovýrobně produkovaný hmyzí mouky do naší potravy, nevíme, co to udělá v rámci alergií. nevíme, co to udělá, vlastně, neví, vlastně vůbec netušíme, jak ten hemis je živen, že jo, při výrobě, co se tam používá, nepoužívá, takže já bych tady byl jako fakt hodně opatrný. Mm -hmm. Jo, ale je faktem to, že v minulosti se určitý typy hmyzu jedly, larvy se jedly, že jo, a tak dále, to znamená nějakou součástí jídelníčků, to, to, to bývá valo, ale, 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 David Pradu tak vůbec jakoby by o jako moc než a to, co se ke mně dostalo, nebo to byly přesně takový ty superlativa, že je to prostě hudba budoucnosti proteinů a udržitelný proteiny. no to je pro ty, zvířat. co to vyrábějí, že jo? Tak to Ale ty negativní stránky by se nikde nevyhledával, abych pravdu řekl takže... no já mám rád informace z obou jo, tak strán, super. takže, takže jasně beru, jako hmyz byl na jídelníčku, jsou tady národy, že jo, kde ten hmyz je, stále určitou součástí jídelníčku, ale jak ten hmyz, to říkám, to zásadně, jak je ten hmyz produkován, čím je krmen, jestli vůbec je možný udržet tu obrovskou populaci toho hmyzu, uh, hmyzu bez toho, aniž bych musel používat cokoliv, jak to ten hmyz určitě nebude mít svoji přirozenou potravu. Hmm. Takže, Mas. takže Tohle je všechno pro mě jedna velká neznámá a pokud bych měl já říct sám za sebe, tak já si určitě mouku s hemizem kupovat nebudu, ani výrobky, kde bude přidávaný hmyz, si kupovat nebudu. Není to proto, že bych byl a priori jako úplně proti a byl z toho jaksi si podělaný hrůzou, ale zaprvé to všechno už spadá do kategorie vysoce průmyslově zpracovaných potravin, který si myslím, že v tom jídlenčku nepatří. Na chviličku si počkám. Co vlastně ještě a jak se objeví, protože já si rozhodně nemyslím, že tyhle ty biznisové praktiky, které se nám cpou, jakože to je ta jediná forma udržitelnosti, Toto není jediná forma udržitelnosti, to není pravda. To jídlo se dá produkovat úplně jinak, a což je třeba regenerativní zemědělství, a který se začíná teď daleko a daleko víc dostávat do popředí dokonce někde už mají systémy třeba dvou úrod za, za rok, že jsou schopni při dobrém plánování a rotaci plodin to udělat, včetně i té živočišné výroby, plus je tam změna spotřebitelského chování, a totiž mám pořád z toho jeden jediný pocit. Hlavně pro Boha nesnižujte tu spotřebu, Jeste dál ve velkým, klidně to jídlo vyhazujte, ale my vám k tomu dáme ty suroviny, my je vyrobíme. My si ten biznis potřebujeme udržet, protože to jediné, co nás hlavně nezajímá, je to, abyste náhodou nezačali jíst to základní jídlo, na které my nevyděláme. Protože my vyděláváme na tom, když to rozebereme na složky, zpracujeme a pak vám to prodáme ve obalu a hezky zabalený. A s krásným příběhem ještě o udržitelnosti. Pardon, takže chápu, že teď jsem zase hromadu lidí nasral, ale je to můj je to, jasně. názor. Možná jednou ho změním, že mě někdo o tom přesvědčí, ale prostě hold to, co je vyprodukováno přirozeně, tak je vždycky lepší. Tady se argumentuje, ty jsme se odchýlili, že ten hovězí skot, a tak dál. A málo kdo si uvědomuje, že prostě ta koncentrace těch zvířat na jedné ploše, to, ten, to změněný jejich krmení, změněný životní podmínky, to je to, co tu přírodu nebo to, tu planetu tak strašlivě zatěžuje. Že to rozhodně nejsou ty extenzivně chované krávy na pastvinách. A že to není o tom, že bychom se tak strašně přežírali tím stejkem a tím hovězím masem a těma ne, My se přežíráme těma burgery a tím zpracovaným masem, že? protože to je, to je to, co je hmm. rychle dostaneme. Proto říkám, že to je o změně spotřebitelského chování. Takže proč bych se mohl musel něco měnit, když mi někdo nabídne rostlinnou alternativu a ještě mi k tomu dá tu, tu pohádku, jak je to krásně udržitelný a možná i zdravější a tak dále. To už tady kdysi bylo s margarínama, jak to dopadlo, že jo, krysko. Kdysi dávno, než se přišlo na to, že jsou tam ty transnenasycené masné kyseliny, které poškozují organismus, ale taky to bylo zdravější, udržitelnější a bla, bla, bla. Dobře, dobře. Ale půjdeme k otázce, hm, smyslu namáčení máčení i to má nějaké zdravotní benefity, nutriční mm. benefity. A my jsme často jsme říkali, že má smysl namáčet ořechy nebo třeba luštěniny. Ano, přes tam. noc, ale ty jsi před pár videa přišel s tím, že si čekáš. Já jsem tím, hledal poznatky, že už je to jako není nutný. Uh, u ořechů. U ořechů. U ořechů. Že v podstatě u těch ořechů dojde úplně v podstatě minimálnímu při nějakých pár hodin namočení nějakému minimální enzymatický aktivitě k minimální autolíze v těch ořeších, takže tam to asi nemá smysl. V případě obilovin, luštěnin určitě ano, protože třeba v případě mouky, když namočíš mouku, tak už po pár minutách k té autolíze tam začíná docházet, což všichni pekaři vědí, že jo, ti starý řemeslní prostě mouku máčí několik desítek minut až několik hodin dopředu, než z ní upečou chleba, protože nasákne vláknina a uvozovkách probudí se k životu enzymy a začne vlastně jejich činností začne docházet vlastně k rozkladu určitých živin, včetně těch antinutričních látek. Ale bohužel v případě ořechu, ať jsem pátral, jak jsem pátral, a možná jsem se nedopátral úplně správně. A prckové jsou tady? Jenomže my jsme to říkali v minulém videu, teď máme další, tak, pětě, tak... Aha, aha, aha. Mám, tady děti, mám tady děti, <laughs> který právě e, vystoupali do horních pater. Takže když něco uslyšíte, tak jsou to děti, ano. A Jurkova žena ještě. A moje žena. <laughs> A, dobře, dobře. s těma ořechama si můžeme teda, není to už tak jakoby, ta věc je trochu jinak teď. Tak, tak, tak. Uh, takhle, říkám, je to to, co jsem našel, že jsem fakt hledal, protože já mám rád, když ty informace jsou aspoň trošku vyzdrojované takže vím, že se jako ořechy se řešili vždycky, tak jsem hledal, do, do, jaké míry vlastně tam ta autolíza probíhá a vlastně ty práce, které byly, tak to moc nepotvrdili. Ale budu rád, když někdo přinese něco jiného. Nicméně dá se o ořechu říct, to, to, co já vím, tak ořechy nejsou pro mnoho lidí úplně stanostravitelná věc. Nejsou. Ty jsou, tam blokátory jsou, enzymů. Dá ale... se říct, že uh, už jde tomu, že taky jako ořechový má, samozřejmě ořechy jsou furt přijatelnější pro tělo. Lépe zpracují, než ten celý ořech? Prostě. Hele, tam jsou v podstatě zase, zase tam je více rovy. Zaprvé, když ty ořechy lehce popražím, šetrně upražím, tak se mi v nich navýší množství antioxidantů. To je stejné jako u kafe, že? Upražená káva má prostě množství antioxidantů vyšší než zelená káva. Takže u těch ořechů, když to teda neudělám na volej, tak jak jsem viděl, jak se pražili ořechy na trhu, tam měli takovou tu obrovskou fritézu a tam byl ten přepálený nějaký slunečnicový olej nebo nějaká tak taková tak, Ale když si doma dáš kokosový olej no. a dáš na to ty ořechy, tak to je super. A to musíš, já si myslím, že tam je to o tom nepoužívat ten olej, ale použít to jenom to na sucho, to jako lehce, šetrně to prostě zap, nebo zapít při nějaký jako při teplotě, kdy to ohlídáš. Ne, to je tak dobrý jako ten tavoní kokosu ještě. No jasně, tak. <laughs> Teď mě napadlo, pak tam dát trošku něčeho sladkého, slaného, tak je to naprosto dokonalá droga, jo. Koučově. Mm -hmm. Ale... <kly> Ale u těch ořechových másel, na jednu stranu je to celý ořech, že je to, my je tam, zůstávají tam i celá řada antioxidantů, takže je to ochráněný. Na druhou stranu tím, že to rozšmelcuju, tak zase je to daleko přístup, a zvětším tu plochu, že? tak je to přístupnější i kyslíku. To je pravda. Ano. Takže tam já se k tomu musím potom i podle toho chovat, k tomu ořechovému máslu. Takže já bych řekl, že to ořechový máslo v tom je možná trošku nebezpečnější, protože si sedneš, že jo, tu lžíci a jedeš, že jo. Nemusíš nic kousat takhle. Kalolizuješ, že jo. E, Sežereš toho víc. Když chy, máš ten cukr nějaký. Ne? No, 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 tak to dáš celý, že potom to je princip Nutella, co je lepší než jedna lžička Nutella dvě. A co je lepší než dvě, celá Nutella. Takže jasný. E, hele, když to někdo dokonale rozkoušet, tak tak proč ne, ale je to v podstatě zase o tom uh, vzít i v potaz to, že to nejsou jenom ty antinutriční látky, ale že většina ořechů je i vydatným zdrojem omega-6, polinenasycených masných kyselin, takže bych to s těma ořechama neměl úplně přehánět. Ale určitě za mě mnohem, mnohem, mnohem lepší forma než si koupit nějaký rafinovaný olej s vysokým podílem omega-6 polynenasycených masných kyselin, že to je takový de facto vlastně bílej rohlik, ve kterém už není mm -hmm. nic na od těch ořechů, kde je i celá řada dalších živin. Super. Tak, přejdeme dál. Olivňuje to, co jíme, náš spánek a jeho kvalitu? Ano, velmi. Já bych to řekl jenom jednoduše, jenom abychom si dokázali udělat představu, co se týče té kvality spánku, dal se hrabat nebo neme. Spánek je spojen s poklesem tělesné teploty, naopak probouzení je spojeno se vzestupem tělesné teploty. A v některém z videů jsme, anebo v některých z videí jsme se tady bavili o postprandiální termogenezi, to znamená jídlo zvyšuje produkci tepla. Takže tady je odpověď. Takže prostě, když se nadspu krátce před spaním, ještě zvláštně čím, co má dokonalý termický efekt, třeba biftek. Jo, nám si 300 gramů biftek krátce před spaním, tak taky se mi může stát, že se v noci budu potit, jak muž v přechodu, v mém případě zrosen, pod zbrocen potem a obracet se ze strany na stranu, jak vyvržený vorování na sušině. Tak celkově se doporučuje když jdu spát, tak jako nejíst těsně už vůbec na něco těžkého, že? Jasně, to, to buď těžký masa, tučný věci, to zná všechno, co prodlužuje pobyt jídla, uh, pobyt jídla v žaludku. Protože ona zase, zase vlastně, uh, a tu jsme zabrusili i do do, do, do kvality, nebo respektive do toho, co ten spánek může, nebo respektive co tam ještě ovlivním negativně, inzulín, růsták, že jo, mm -hmm. růžvik, že jo, nemám dostatek nebo neprodukuju tolik růstového hormonu. Další je čištění mozku, jo, to znamená, ve spánku se mají vlastně ty mozkové buňky jako trošku stáhnout, a aby ten mozkomyšní mok jako protýkal tím mozkem a vyčistil ho. To se taky nestane, když jsem najezený, nebo nestane se to tak dokonale. Takže mi tam stoupá i riziko neurodegenerativních onemocnění. Samozřejmě, když se blbě vyspím, větší riziko tloustnutí a celý řady dalších jakoby onemocnění, včetně poklesu i výkonnosti imunitního systému, takže ono fakt se asi jako nevyplácí, jako se přežívat před spaním. Jsou. Jak se to dělali, já si pamatuju, jak my jsme měli za nastavenýho budíka, jedli jsme i v noci, ale to, byl, to, byl, aby to, no. to jako Myslím, by velký sněz psáček, který v noci. Ano. ano. To bejvávalo, nedělejte to, prosím vás. Ano, bejvávalo, opravdu, bejvávalo. Uh, hele, Existují potraviny, které zrychlují metabolismus. Tohle, tohle taky jako zajímá. já už jsem to někde jako viděl. Přesně jak si říkal. Víte šaratíci zrychlí váš krok. <laughs> jak si říkal, že někdo na určitý části spalování tuku. Hele, jako byli, určitě, že... ale jako určitě. Pardon, musím být u toho mikrofonu. Musíš v se hejbat. Třeba o čokoládě by se to dalo říct, ne? ne neřekl bych, že zase čokoláda jako trošku sklidňuje, má takový spíš jako sedativní efekt, ale třeba ostrý kořen, čili. Že, no, to, znamená, to, bylo, to když ty to jako hezky pře, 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 překořeníš, tak ti až vylítnou, až ti vylítnou slzy z očí, jaký to má efekt a potíž se, že jo. ví, uh, jak dlouho ostro, ještě potom. Ta, si, ta, ta, to znamená, jsou jídla, které mají prostě vyšší termický efekt. To znamená, tu, tu termogenezi prostě navýší uh, a, a nemají ten sedativní efekt. Ty si dáš buchtičky s krémem, že jo, tam. Ne. To, to, rozhodně Dobře. že jo. Tam, tam jdeš krásně do A to by si dal teda, tam, tam bylo buchtičky s kremem. Mm. Je vidět, že jsi nechodil za komančů do školy. To bylo takový humor. Do školy ne. No, do školy no, Nebylo, nebylo, <laughs> nebylo mi, že to nebylo úplně povedený. Jídlo, nebo rýžový nákyb. že jo. No to, tvé, to by se poublil, ale buchtičky byly vždycky dobrý. No to je na to zpět sklouzli. No tak to má spíš sedativní. No jasně, čo, tohle no. to ano. Ta čokoláda, je to, uh, třeba ta čokoláda, je, je, to spíš takový jako pohodička. Neber, čokoláda jako afrodi... se bere jako afrodu, já nebavím, se, jako, o nízko, nízkým no. podílu, ale vysoký, vyšší no, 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 podíl no, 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 no. je ta afrodisiakum se říká. Ale jako tam je spíš otázka, jestli to není o tom, že, to že vlastně na, i na ten jako afrodisiakum, na ten sex, si prostě potřeš klid, pohodu, že jo, vnímavost, a jestli to není tady o tomhle tom, že proto uděláš si klídeček, začneš vnímat ty věci jinak a všimneš si, že třeba vedle tebe žije někdo, kdo za to stojí. Tohle by mě zajímalo, zkus, zkus do příště dohledat uh, nějakou studii. Já už jsem jako, tím, že se nedohledával. jenom jsem no. četl nějaký studii, že čokolád díky třeba 20 gramů čokoládu hořký, z, jakoby spálíš více kalorií za ten den, lépe se. Takovýhle věci taky se. Ale taky Mě jako... by mě zajímalo, kdyby, jestli na tohle je studie nějaká jako skutečná, nejenom tyhle, ty, které se ale tak všechny vlastně potraviny, které zvyšují produkci adrenalin. To znamená i, i třeba kafe a, a tak taky, proto se kofein že používá jako, e, jako, složka přípravků na hubnutí, že, nebo tvůzní ty syneferiny a tak dále. To znamená, jako určitě jsou potraviny, které zvyšují metabolický obrat. Určitě třeba ústřice, když jsme narazili na ty afrodizy, jako že ústřice zdroj zinku a, a, zinek pro potenci prostě potřebuje. Že. Tak, tak možná jako tohle, tohle to tam je, že si sedneš jo, s, maň, partnerkou, uvaří si ústřice, namáčíš to do čokolády, zajídáš to jahodama, zapíš to šáněm. Židelka, smíchejte čili. Když ješ, tak máš krásný večer. Hmm. Ideální jako na metal, budu smíchat čili, zázvor, no. a křen a bude to pecka úplně. To a za, ještě, když to zapiješ za hořkou, to bude taková pecka. Teď tak jako asi, když jsem slyšel, co je nejlepší recept nebo nejlepší lék na kašel ricinový olej. Dobře, pak se bojí zakašlat, aby ses neposral. <laughs> jo, ja, to je dobrý. OK, chceš něco ještě k tomu ne. dodat? Nebo? Dobře, půjdeme. Máme na to dám. hodinu, si říkal. Jaký máte názor na užívání proteinu u nesportujících lidí? Nedělám žádný sport, ale nejím každý den maso a protein mi vyhovuje. Nemůže mi uškodit? Ne. Nemůže Jako, asi bych, asi bych, se vyhybal, jako když nic nedělám, pít jenom syrovátkový protein. Je jako to zbytečný. Zbyt. ale jako já zase jiným, nikomu můžou dělat jako problémy, jako jiný složky těch proteinů. Pokud dobře jako dává si přiměřený množství, tak by si úplně neměl problém. Ale já jsem chtěl jenom říct, že už jsme zmiňovali v tolika videích, že pořád lidi mají protein za něco speciálního. Že to je nějaký výrobek, který je jenom lidi, ale ve finále je to prostě snadno stravitelný zdroj bílkoviny, pokud nejsem do sebe schopný navznat spat maso, nebo nemám na něco jiného chuť, tak občas prostě si nebo dát úplně. Na druhou stranu, upřímně, člověk, který nesportuje, nic nedělá, je mi záhadou, že do sebe nedostane, v, v není schopen do sebe dostat normálním jídlem, že to není jenom o mase, že jo, to je jako spousta za zase že ten protein jenom do maso a nevnímá to, že jsou to síry, vajíčka a celá řada dalších živočišných produktů, ale na druhé straně jsou tam i luštěniny, tofu, tempech, takže i rostlinné potraviny. Že to není jenom o tom, že musím jíst to maso, ale že tu bílkovinu do sebe dostanu i jinou formou a prostě člověk, který se nehejbe taky někde na nějaký bazálním příjmu, příjmu bílkovin, takže on už jenom v těch přílohách a v tom všem ostatním do sebe dostane téměř polovinu toho, co vlastně ten organismus potřebuje. Tohle, jo, tohle souhlasím, to tak je, ale já to myslím z toho hlediska, že v tom není problém, aby takový člověk si dal jako protein. Ano, není, je to není, furt není, jenom snadno starovětelná bílkovina na to celý. Ale tady můžeme třeba říct, že když se ten člověk třeba dostává do nějaké stresové situace, životní, jako poměrně těžký, kdy ten organismus prostě katabolizuje už jenom i třeba z toho důvodu, že ten člověk není schopen se prostě najíst díky tomu vysokému stresu, ale tu energii si potřebuje zajistit znamená, tady to může taky trošku tomu pomoct, protože, a to se asi všichni, kdo zažili vyšší stres, shodnou v tom, takže sníž banán, snížku z čokolády, sníž bílej rohlík, ale to jsou všechno věci, kde jsou, kde je trošku energie, ale není v tom ani ň ně, z nějaký kvalitní stavební látky. To zná, než ten organismus trošku zdevastovat tady tímhle tím, na to, to trvá dva, tři dny, tak se asi nikdo nezblázní, ale pokud dlouhodobě nejsem schopen si tady vyřešit nebo se s něčím srovnat, no tak a nejsem schopen tu bílkovinu konzumovat, zvláštně to maso, tak pak, pak proč ne? Mm -hmm. Dobře, přejdeme dále. Když se snažím zhubnout, je třeba vyředit jednoduché cukry, nebo je nějaké procento povolené? Já vím, že si mluví přímo o procentech, ale jako za mě... E pokud máte ten normální mou člověk stravu, relativně kvalitní, tak ten musí být, že vyřadí absolutně jakýkoliv cukr, no. jako by zí. Ty trochu nějakého syrupu, jako javorojo nebo medu. Medu, že prostě to je tak... jako zbavit se medu, když to je tak cený sladidlo ve své podstatě. Tam je tolik, tolik vzácných cukrů v tom medu, o kterých my skoro zatím toho moc nevíme. Takže jako úplně to vyřadit je nesmysl. A jako ve chvíli, kdy někdo řekne, že med je jenom o trošku lepší cukr, tak to je absolutní kravina, že jo, to vůbec není pravda a na objavorovej sirup do té kategorie patří, patří taky, takže z těch přírozených sladidel, proč si tam, pardon, voda, proč si tam něco nenechat, ale to přesně to množství. Jestli Nicméně, lžičky ani při hubnutí mě určitě nezabijou. Nicméně u mě, mluvím sám za sebe, pokud mi jakokoliv jen řekne, že si chce i běžnou, já nevím, kosku cukru no. do kafe, protože na to no, zvyklej, má ty kafe dvě, tři denně, tak jako takže ho to nezabije, pokud se normálně hýbe, pokud je aktivní v tom tak rozdíle prostě, když se bude šládovat sušenkama, bej si dávat do každého kafe pět kostek cukru, ano. to už jsou přesně o tom množství, hmm. jako se bavíme, takže... Ale Jirko, já možná ty otázky docela chápu, protože teď jsem si vybavil celou plejádu svých klientů, který kdysi chodili třeba na obezitologii, a kde, kde, jim takhle po každý si žděli ty jídelníčky a jebali je tam za cokoliv, za, i za blbou kostku cukru v jednom kafi, za jednu kostku je byli schopni sprdnout tak, že tomu člověku kleslo sebevědomí a sebeúcta o, vo, vo, tři patra dolů někam do přízemí. Jo. To znamená, e, kdo chce psa pít, hůl si vždycky najde že jo, a, a předpoklad toho, že každý tlustý je prostě nedisciplinovaný hovado, který není schopný se v něčem skromně, takže ho potřebuji zadupat dva metry pod zem tak to funguje asi ještě, ještě furt, bohužel, teda bohužel za mě. Takže nevidím důvod, proč někoho dehonestovat za to, že si osladí i při hubnutí kafe jednou kostkou cukru a že si v neděli dá třeba dortík. Proč by si ho nedal? Když se tím nepřežírá, nesežere v neděli celý, celý dort. A já tady musím jednu věc. Není tam náhodou otázka na cheat day je tady. Výbor, bude tady. Až se k ní dostaneme, já mám totiž jedno přirovnání, protože my jsme s Kateřinou nedávno přednášeli na filozofické fakultě a Kateřina tam byla proti cheat day a měla takový příklad. A mě bohužel ten kontra příklad napadl až poté, takže teď to napravím potom a řeknu ho veřejně do prostoru, jak já vnímám cheat day. Dobře, tak já přeskočím tu no. poslední otázku a půjdu na tohle. Takže momentálně se zdůrazňuje to, že bychom neměli jídlo dělit na označovat jako zdravé a nezdravé protože to vytváří negativní vztah s jídlem. Tak jako by se nemělo říkat o jídle, že je čít prasárna, trít, řešení. Je lepší říkat, že je potravina vhodná nebo méně vhodná. Co si o tom myslíte? Uh, no, ano, když to vezmeme z hlediska neurolingvistického programování a na pohledu na ty věci, uh, tak asi, uh, asi určitě ano. A použiju klasika, slova klasika, tak a už, jsem, už jsme tady určitě minimálně jednou řekli, jak říkal Paracelsus, rozdíl mezi e, lékem a jedem je v množství. Takže ve chvíli, kdy vypiju e, arzenik naraz, tak mě zabije, ale když si ho budu dávat po kapkách, tak to bylo i v minulosti jako tonikum, že, které omlazovalo. Po, ale muselo to být fakt potrošička, myslím, že to byl arzenik. Nebo mm -hmm. lázně Jáchimov, že, kdy si malou mírou nechávám ozařovat organismus vlastně v těch radioaktivních lázních a tam ta, ten stres, který v tom těle vytvořím, ta, ta velká stresová odpověď toho organismu mi ho pomáhá narovnávat. Takže je to o samozřejmě o množství toho jídla. No a my jsme byli na té na fildě a měli jsme tam tu společnou přednášku, tak tam právě přišel dotaz nad Cheat Day a Kateřina řekla, že proti, protože e, říkala, jak by se vám, milé dámy, líbilo, kdyby váš manžel s váma celý den nebo celý týden spal a v neděli vám oznámil, jdu do bordelu, nebo jdu za milenkou. To je ten cheat day. A já říkám, mě tam jako, asi s tím nejsem jako úplně v souladu. Tak mě napadlo něco jiného, když budeme tady u tohohle příkladu. Tak já celý týden spím s manželkou a v neděli přijdu a řeknu, Máňo, vem si podvazky, čepeček na hlavu, pojď a jdem souložit do garáže třeba nebo na louku, nebo kamkoliv jinam a uděláme si to prostě jiný, zajímavý a hezký. Mm -mm. To zná, tohle pro mě je cheat day. Prostě já si chci udělat radost a nemyslím si, že je za mě potřeba si dělat radost jako tím, že se přežeru KFC nebo MCD nebo BK nebo jinou takovouhle prapodivnou. zkratku, ale na druhou stranu, když si to tam chci do toho dát tak proč bych si nedal, ale zase musím se třeba smířit s tím, že to malé množství mi bude fungovat jako něco, co ten organismus duchne, ale když sežeru ten kýbl těch křídel nebo něčeho podobného, takže taky možná s cheat day je mám potom jako úplně zkažený den. Místo toho, abych si to užil, tak se někde válím s bolestma břicha a mám zkažený celý den. Si... to je můj pohled na cheat day teda. Jo, já s tebou souhlasím a ten pohled uh kolegyně. Takovýhle extrémní pohled si můžeš jako říct na spoustu věcí. Myslím, že to je trochu jako jenom ty pojmy jsou trochu jinak. Já s tohle si myslím, to, myslím, co ti říkáš. Jako říkat o něčem, že máš celý týden jednu ženu a pak jdeš do bordelu. Jako v tom, je to přesně, říkáš, udělat si něco jakoby hezký, hezkýho. Aha. Prostě že jdeš v nějaký ne... rutině, že jo? Tak, jdeš v rutině a nemusí to být úplně, že, že ten, ten celý zkazí, že jo? Ale prostě si to uděláš trochu hezčí. Každopádně jiný, tak. Ale ten cheat, já souhlasím s tím, že nemám rád jako cheat day, prostě, protože ty lidi to berou tak, že jsou od rána do večera prostě jedou bomby, strašný. Tak a pak ještě z toho, promiň, že ti do toho skáču, protože když tam dají ten cheat day, tak si pak říkají, musel jsem to tak jako přehnat, nejsem vůl, že a, a, teda. Když to, když si uděláš hezký den, tak si řekneš, to jsem si to užil, to bylo jako fajn. Jo, takže ano, Aha. pokud to do toho přetáhneme zase trošku té psychologie, tak chápu, že cheat day je, je prostě jako označovat to tak, je, je blbě, jsem prase, že jo, v ten den, chovám se jako prase, což jako asi já si o sobě říkat nechci. Akord, že promiň, ale akord to slovo hřích, jako hřešení v tom den, to jim přijde jakoby, já lidem jako vždycky to, tím, že já to svým klientům jako dávám, jednou za čas, nebo třeba jednou za týden, říkám, berte to jako prostě uvolnění, ne řešení. Říká, je to pro uvolnit hlavu. To je pro mě jako celý. Já používám trošku něco jiného. I Bůh měl sedmý den volno. <laughs> to je z na trochu jiný level. Takže je to, Ale... to volníčko, je to to. Jo, při... Vždycky to mít... tak bylo, že přišla neděle, napekly se buchty, upekla se husa, dopoledne se šlo do kostela a ten den byl prostě odpočinek a byl hezký, a byl příjemný, a byl relaxační. Takhle já to prostě beru. To je ten volný jeden den. Prostě ten život není jenom o tom, že jedu, jedu, jedu ty bomby mám ty útažení. používám taky tyhle slova. Jedu, a mám ty sešněrovaný pravidla, že jo, úplně na doraz. Já si potřebuji někdy udělat radost potřebuji to jídlo spoje, že jo, je to ten komunikační nástroj, že jo, a tak dále. Jsou to emoce, takže potřebuji ten jeden den mít. Prostě to volno, já to doporučuji taky. A ne, rozhodně to nebe, nevnímám pejorativně, jako že to nějaký prasečí den, nebo že si ne. jdu zrychtovat. A, a to, ne, prostě já si jdu udělat hezký den. Koro potom, když někdo je jako víc zaměřený uh, na nějaký jako výsledek, uh, třeba omezený detumově a, a je hodně přísný v tom jídle, tak uh, ten člověk korpo potřebuje jako uvolnit vlastně. tu jako nikdo dlouho nevěděl prostě nevydělal jsem pro to jako maximum, tak mm -hmm. dneska prostě se trochu odpočinou v té hlavě. Nebudu si vyčítat, že si tady ten kousek nějaký kuláče prostě. Vím, že tady teda normálně začínám a jenom je to o tom prostě nepřeži... nepřežírat se, nebejt ten blázen, který si řekne, dneska kašlu na všechno a je mi jedno, jestli je mi špatně hmm. nebo ne, hmm. protože zase se může stát, že někdo, když si dá tenhle celý cheat day, tak to skončí tak, že za, za den sní jako to, co za tři dny kaloricky, což prostě. Já jsem měl a měli jsme to při natáčení, to byl tehdy souboj v těžké váze a to musím, že to bylo jako neuvěřitelně, my jsme tam stáli a řvali jsme smíchy, protože to byla holka, která byla jako, jako větší, jezdila na kole, kouřila a se ty tady jako, jak to děláš jako při závorech, A ona říkala, tak, když mám čas, tak si z toho kola slezu, zastavím a dám si to cigáro a když ho nemám, tak hulím a jedu. Takže, a ona teda úplně zajásala na ten, na ten cheat day, jako že si ho může mít, že ho může mít, tak říká, tak říká jak to probíhalo, no a říká, no, a tak já už jsem to jako odstartovala v pátek, když jsem si s Kliošema sedla, a dala jsem si asi 15 piv a 10 panáků do toho, doma už jsem měla nasmažený pekáč řízků, ještě když jsem přišla domů, tak jsem sežrala kostku másla, protože tělo si řeklo, že má chuť na nějaký tu, a teď, teď, když to tam jako vylíčila, co snědla, no, jako pekáč řízků, šišku vysočiny, že dvě kostky másla za ten den, pekáč, buchet a různý jiný. Ale jako ona to dokázala, ona to opravdu dokázala. Tak ta nesnědla to, co měla ty tři dny deficit, ale ta si najedla ještě na další týden dopředu, že by mohla pomalu hladovět celý týden a furt by tam měla ještě energetickou rezervu. Takže jako... A, to to tak je důležitá, bohužel. Ano, ano. Takže já bych řekl, že u toho i je to i o tom prostě, jak, jak jsem na tom, jo? že v podstatě mnoho lidí nemá tu klapku. Mnoho lidí následně může propadnout i nějakýmu pocitu marnosti, že jo? když to udělají. Um, takže tam u některých lidí to zase může vyvolat následně to, že už se nezastaví. Jo? Že vlastně se k tomu vrhnou a teď to pro ně takový lákadlo, že dnes končí ten den, ale jedou dál, dál, dál. Takže tam je potřeba to jako i zvážit, jestli je to na, na to jako to pustit úplně, anebo uh, jako bez pravidel, anebo jestli tomu dát i nějaký, nějaký pravidla. Uh, no a úplně, úplně kde jinde jsou třeba lidi s poruchama příjmů, že a tak dále, tam bych byl jako, jako opravdu hodně, uh, hodně opatrný u všech takových, jako vůbec jako nějakých hlídání jídelníčků. Mm -hmm. Ale... Takže takže i, i tohle to je v podstatě o tom přistoupit k tomu, jaksi lehce, lehce, individuálně, ale ty jsi to naznačil, je to od těch zákazech. A v momentě, kdy mi někdo těch zákazů prostě naseká strašně moc, tak já vím, že pro mě z hlediska udržitelnosti to je bez šance. Jo, to znamená, já i v tom mídle potřebuji mít to, že nemám zakázané věci ale že mám věci nedoporučený, kterých jako dobře, tak, tak si dej tu kolu v neděli. Vždyť se nic neděje, nebo když pojedeš na dlouhý výlet na kole, tak, tak si tam dej třeba tu pivní limonádu, že jo, Místo místo, místo když ti to udělá, ale normálně to nepí. To zná, dát tomu nějaký pravidla, Hele, není to zakázaný, ale má to nějakou podmínku. Mm -hmm. U dětí to děláme, že jo, prostě chceš bomono, tak až něco. Tam je učíme to až, že jo. No, si to není jenom učíme. stará škola, tohle. Já si myslím, že stará škola ve spoustě věcí e, e, byla dobře a už to říkal krásně, krásně klasik Vladimír Menšík, že hned ve škole pochopil, o čem to bude už v první třídě, protože na stůl vlezla paní učitelka Sedláčková, která měla asi 150 kg e, sedláček, že vypadal stejně, jenom měl o 20 kg, protože v první válce přišel o ruku a že se postavila, vzala do ruky ukazovátko a říkala, a celý, celý, ty tři roky ho nedala z ruky a řekla, milé děti, pádem Rakouska a Uherska byly zrušené tělesné tresty, s čímž já zásadně nesouhlasím. <laughs> takže, takže ono to staromelství v některých věcech prostě má svůj půvab a za mě i to slovíčko až má svůj obrovský půvab. Určitě. Dobře. Pojďme k poslední otázce, to bude rychlá, naše milovaná káva. Hodí se do zdravého životního stylu? Samozřejmě, samozřejmě, samozřejmě. E, studie pochopitelně mnohdy dneska slouží biznisu, to zná věda, jako mnohdy bývá ve službách biznisu, ale u té kávy už těch studií je poměrně dost, takže to přiměřené množství kávy do našeho stravování patří. A západní pro západního člověka, když už jsme jenom u toho a budeme se bavit o antioxidantech a dalších věce, které potřebujeme konzumovat, protože bez nich to jako úplně nejde, tak ta káva pro západo Evropana je v jeho současném stravovacím stylu největší zdroj antioxidantů. S tím souhlasím a jenom bych možná zdůraznil, že nebrat jako za kávu třeba nějaký jako frapočinu zmrzlinu nebo to, co si někdo může dát, půjdu prostě tam do nějakého do nějaký, nějaký kavárny, si nějakou takovou energetickou pecku ze šlehačkou a To je tak... krásně, a můžu udělat někomu reklamu. Udělej. Luigi, to je kluk, který točí krásný videa, takový ty, kdy jako objevuje tu prapodstatu. A teď mě napadlo, napadlo to, co jsem od něj viděl. Myslíš banku Starbucks? Je. Že vlastně Starbucks, podle to, co říká, je naprosto dokonalá banka, že tam si vkládáš peníze, že jo, nemáš tam žádný úročení, nic, jenom to tam prostě vložíš a, a, pak si to chodíš vybírat ve formě, e, ve formě toho, čemu se říká káva, ale ve své podstatě je to spíš kávová cukrovinka v mnohých případech. Takže tak, jenom zase mít v tom jako trochu selského rozumu, že není káva jako káva. Ano. Tak já myslím, že Všechno. Ano, skončili děti jsme můžou, akorát, akorát, že za dveřma jsou děti a žvou, jestli můžou. Vidíš, jak jsou disciplinovaní? Koukám tě. Takže si můžou. Můžeš. My se jdeme rozloučit. Takže mějte se krásně. A zase někdy příště. Přesně tak. Ahoj. Takže, kdyby vás něco napadlo. Napište to do, do komentářů a my zase nějaké otázky odpovědi. Neboli jak to říká, Uděláme příště. Tak ahoj. Mějte se hezky.